Thank you.
ten rok předchozí byl pro všechny jistě náročný, o to náročnější byl pochopitelně pro lidi, kteří se starají o nemocné, kteří se starají o lidi, kteří potřebují okamžitou pomoc. A jak jsme to samozřejmě zažili my tady ve škole, v průběhu distanční výuky, děti zůstávaly celou dobu doma, tak velmi složitá situace musela jistě být i v sociálních službách, ve zdravotnictví. Jsou to věci, kdy si člověk někdy sáhne asi opravdu na dno svých sil velmi často, a já si myslím, že i dnes bychom měli dát hold všem těm, kteří navzdory této obtížné práci to nezdali a pořád měli obrovskou energii pomáhat těm, kteří to potřebují a kteří to nadále potřebovat budou. Proto jsme tady měli vlastně s dětmi distanční výuku a hráli jsme, pořádali jsme nějaké ty koncerty, jestli se tomu dá takhle říct. Tak pochopitelně byli jsme postaveni před nové výzvy. Výzvy jsme řešili každý z nás. Nejprve přišel takový ten strach, jestli to zvládneme. A pak jsme si řekli, že to zvládnout jednoduše musíme. A když jsme si začali více věřit a řekli jsme si, nebudeme se bát, najednou ty věci šly mnohem více dopředu a najednou, když teď se díváme na ten rok, který jsme prožili, tak opravdu spousta věcí se podařilo. Já bych moc byl rád, kdybychom taky v této současné chvíli upozorňovali na to pozitivní, co máme. Kolik věcí se podařilo, kolik lidí naprosto bezvýšně pomáhalo a snažilo se z veškerých svých sil, snažili se o to, abychom se měli lépe, aby ten svět byl lepší. A to jsou lidi, kteří si zaslouží velkou úctu, veliký respekt. A já jsem tak dneska přemýšlel vlastně, jak co řeknu tady v průběhu tady toho koncertu a napadlo mě celá řada lidí, kteří si tu ten velký respekt zaslouží. A jsou to lidi, kteří by se měli nazývat lidmi moudrými. Možná, že to není ani tak jenom o tom vzdělání, té inteligenci, ale o moudrosti. A já jsem moc rád, že těch moudrých lidí je mezi námi hodně. A myslím si, že bychom si je měli pořád připomínat. A i tento večer až slouží k tomu, abychom se trošku zastavili, abychom popřemýšleli a abychom si i my řekli, v čem můžeme pomoci. Jak v té každodenní činnosti, tak třeba v těch větších věcech, ať už se to týká takových projektů, jako je třeba Alzheimerovská společnost, pomáhá potřebným, ať už jsou to různé zdravotní služby, sociální služby a tak dále. A teď mi napadá ještě jedna taková věc, se kterou my se setkáváme docela často, a to je vlastně taková ta osvěta v domech pečovatelských služeb. Doufejme, že i letos budeme moci nějaké koncerty tím uspořádat. Vždycky je to hrozně fajn, když tam jdeme, zahrajeme, lidi mají radost, opravdu je vidět, jak jsou nadšení. Takže přejme si, ať se ta doba vrátí zase do takového toho klasického způsobu života, můžeme rozumět, jak to dobře fungovat. A ještě, měl jsem uvést další číslo. Říkám, že se budu dlouze připravovat, tak já jsem si připravil dlouze poslovo. Všem rozřečnil jsem se trochu moc, takže o to kratší bude ten závěrečný vstup. Tak, teď to uslyšíme od amerického jazzového saxofonisty Sonny Rollinse skladbu, která se jmenuje Sunny Moon for Two. Hraje Veronika Imrichová s panem učitelem Vladimírem Hamicenkem. A ještě doplnil Dan Wolf. Thank you.
Thank you.